Promiňte, ale s tímhle rovněž nesmíte. Ovšem. Černo. Pěkná trofa, pane. Díky. Vaše výhra, prosím. Šťastný den, krasavče. Dneska mám navíc ještě štěstí na krasavice. Jak se jmenuješ? Bart. Takže Bartolomej. To je jako ze Simpsonu. Jak se jmenuješ ty? Záleží na tom. To máš takhle štěstí každý den? Každý den. Jak to děláš, že máš štěstí každý den? Já nikdy moc štěstí neměla, tak by mě zajímal ten tvůj fígl. Mám takový malý kouzlo. Tak to máš asi kouzelný život. Co děláš? Jsem cestovatel. Znáš to, lidi nemají moc rádi, když máš víc štěstí než oni. Tak cestuju po světě a každý den vyhrávám v jiném kasínu. Mě to nevěříš. Nevěřím. Chceš, abych ti to ukázal? Jo. Tak jdem. To je všechno? No. Na to by přišel jenom génius. Mhm. Poslední sázky. Sázek, díky. 17 černá. Vaše výhra, pane. Ještě jednu, prosím vás. Šťastný den, krasavče. Ty už jsi tady? Kam jsi tak najednou zmizela? My se známe. Jak se jmenuješ? No, vždy jsem ti to říkal, jenom ještě neznám tvoje jméno. Záleží na tom.
A to máš takhle štěstí každý den? Jsem ti to ukazoval. Jo? Každý den? A jak to děláš, že máš štěstí každý den? Já nikdy moc štěstí neměla, tak by mě zajímal nějaký tvůj fígl. No, říkal jsem ti, že mám ten kouzelný deštník. Tak to máš asi kouzelný život. Co vlastně děláš? Jsem... Jsem cestovatel. Znáš to, lidi nemají moc rádi, když máš víc štěstí než oni, tak cestuju po světě. Každý den vyhrávám v novým kasínu. Ty mi to nevěříš, viď? Nevěřím. A chceš, abych ti to ukázal? Jo? Hledáš něco, Bartoloměji? Ty svině! Ty jsi mě okradla! Vrať mi můj deštník! Jaký deštník? Šajte na mě!